Věřím v život po životě. Já to zažila. V tomto díle nevysvětlitelných záhad, smrt a návrat zpět. 13 milionů Američanů má nějakou zkušenost s životem po životě. Postřelený voják si myslí, že je mrtvý. Byl jsem v tmavé chodbě a najednou bylo okolo plno jasného, bílého světla. Lidé, kteří se ocitli blízko smrti, popisují podobné události. Máte pocit, že jste najednou mimo své fyzické tělo? Vzpomínám si, že jsem byl v rohu toho pokoje. A mnoho lidí si vybavuje pocit naprostého klidu. Většinou projedou tunelem a ocitnou se v neuvěřitelně jasném, hřejivém a milujícím a všeobjímajícím světle. Světlo je všude okolo vás, to jste vy. Světlo, které někteří vysvětlují jako vyšší moc. Byla jsem zpátky u Stvořitele, byla jsem s Bohem. Pubertální chlapec, který přežil vážnou nehodu, věří, že ho zachránila nějaká vyšší moc. Žena je i s dětmi uvězněna v autě. Nějak se jí podařilo sebrat síly a přežít. Najednou jsem měla takový naprosto neuvěřitelný pocit. Úplně mě zalila láska. Lidé, kteří přežili svou smrt, říkají, že se jim podařilo pochopit vlastní život. Najednou se mi promítl celý můj život, všechny zážitky, které jsem kdy měl. Řekla jsem si, že ještě nepřišel můj čas. Neuvěřitelný příběh Kanaďana, který je přesvědčen, že jeho život má nějakou spojitost s obětí holokaustu. Došlo mi, že jsem zemřel, protože mě udusila váha těl, která na mě naházeli. Známý okultista James Van Praagh pomáhá muži, který se nemůže vzpamatovat ze smrti své matky. Nejlepší na tom bylo to, že jsem se s ní mohl rozloučit a že jsem jí mohl říct, jak moc jsem jí miloval. Van Praagh si s ní promluvil a dozvěděl se nečekané detaily. Řekla mi, že si to přesně takhle naplánovala a chce, abych vám to řekl. Víte, ona si to naplánovala. A předala mu důležitý vzkaz ze záhrobí. Oba dva vás moc miluje. Sledujte nás a prožijte tyto neuvěřitelné příběhy s námi. Zone Reality uvádí nevysvětlitelné záhady, smrt a návrat zpět. Je smrt opravdu to poslední v našem životě? Někteří lidé se domnívají, že ne. Setkali se s andělskými bytostmi a před očima se jim promítl celý jejich život až do okamžiku oficiální smrti. Ale oni se vrátili a vyprávějí nám o tom. Voják byl velmi vážně poraněn v boji. Stalo se to, když mi bylo 19 let. Sloužil jsem u bojové pěchoty ve Vietnamu. Van den Bush měl poraněné pravé oko a hlasivky. Myslel si, že je to jeho konec. Ležel jsem na zádech a najednou jsem věděl, že je po válce. Střelba ustala, všechen ten hluk utichl a já byl v tmavé chodbě a šel jsem do jasného, bílého světla. Ale je přesvědčen o tom, že v tom světle neměl zůstat. Najednou jsem cítil, že se musím vrátit, byla to taková vyšší moc. Taky jsem se tedy vrátil. Byl jsem zpátky v tmavé chodbě a najednou jsem zase ležel uprostřed té války. My všichni musíme zemřít, to je jasné. Musím ale říci, že mě to nevystrašilo. Já se smrti nebojím. Vím, že smrt přináší klid. Lékaři se shodují, že lidé, kteří přežili svou smrt, mají podobné zážitky. Lidé s touto zkušeností popisují několik stádií. Hlavně je to pocit, že vystoupili ze svého těla, připadali si jako divák, který se na to tělo dívá od někud zhora, je prostě nad ním. Realitní agent se dostal do šoku a jeho srdce se zastavilo. Vzpomínám si, že jsem byl v rohu. V rohu toho pokoje byli tam taky doktoři. Snažil jsem se soustředit na to, co vidím. Vzpomínám si, že jsem si říkal, to není jenom tvé tělo, to si prostě ty. Většinou projdou tunelem a ocitnou se v neuvěřitelně jasném, hřejivém, milujícím a všeobjímajícím světě. Umělec, který málem zemřel při automobilové nehodě, také on uviděl světlo. Světlo je všude okolo nás. To jste vy, to světlo prochází celou vaší bytostí. Kdybych se náhodou v tomto vysvětlitelném světě začal bát smrti, tak si na to zase vzpomenu a řeknu si, fajn, byla to neuvěřitelně úžasná zkušenost.
Tak proč bych se toho měl bát? Vědci se shodují na tom, že člověk se nemusí ocitnout blízko smrti, aby se jí přestal bát. Stačí, když se ocitnete v hluboké duševní krizi, vaše podvědomí začne reagovat spontánně. K tomu ovšem musíte dospět, jen když se naučíte meditovat. Nemusíte se fyzicky ocitnout blízko smrti. Někteří odborníci zase tvrdí, že tyto zkušenosti se jednoduše nedají srovnávat. Problém je v tom, že každý má svou specializaci a každý se to snaží vysvětlit podle sebe. Doktorka Zalesky se věnuje studiu smrti v různých lidských epochách. Dají se tu vysledovat různé kulturní vlivy a snahy, které jsou velmi silné. Jde to velmi hluboko. Kdysi nás to učili v nedělních školách. Velká část Američanů je přesvědčena o tom, že buď oni sami nebo někdo, koho znají, má zkušenost s životem po životě. 13 milionů Američanů má nějakou zkušenost s životem po životě. Já jsem jedním z nich. Tohle svědectví o životě po smrti je velmi důležité, protože na Zemi žije spousta lidí, kteří se smrtí mají špatné zkušenosti a bojí se jí. Všechny, kteří to přežili, spojuje podobný pocit. Jste naprosto bezmocný, cítíte se bezmocný. Pak jsem se cítila velmi zvláštně. Vystoupila jsem ze svého těla a vznesla se ke stropu. Podívala jsem se dolů a uviděla svoje tělo, jak leží na posteli. Vypadl jsem z těla a byl jsem v tmavém tunelu. Bylo to hrozně rychlé. Moc rychlé. Velmi rychlé. V té tmě jsem uviděla probleskovat světlo, které mě přitahovalo. Otočila jsem se a blížila se rychle k němu, k tomu jasnému světlu. To světlo bylo mou součástí a já byl součástí světla. Vůbec to nebolelo. Bylo to překrásné. Svědci tvrdí, že to byl hluboký duchovní zážitek. Mohla jsem se ptát na milion věcí a na všechny otázky jsem dostala odpověď. Najednou se po mé pravici zjevila bytost, světelná bytost. A ta tam byla jako svědek, byla tam se mnou. Před očima se mi promítl celý můj život, všechno, co jsem kdy cítil, všechno, co jsem kdy udělal, všechno, co jsem kdy řekl, všechny zážitky, co jsem kdy měl, viděl jsem všechny, s kterými jsem se v životě setkal. Když jsem se vrátila do těla, tak to bylo jako když narazíte v autě. Spadla jsem do něj, byla to rána. Spadla jsem dolů a vrátila se do těla. Neexistuje způsob, jak by se ta krása dala popsat. Někdo říká, že se to dá přirovnat k filmovému pásu. Nebe je vlastně pozitiv a země něco jako negativ. Nádherný zážitek. Hodně lékařů a vědců zastává názor, že tento zážitek je způsoben tím, že mozek zůstane bez kyslíku. Na takovémto zážitku není nic magického. S přežitím vlastní smrti se setkáváme ve všech kulturách. Je to dáno tím, že 5 bilionů mozků, které žijí na Zemi, mají prostě podobnou strukturu. Dr. Persinger je přesvědčen, že tento stav se může vyvolat uměle, když na mozek budeme působit nízkým magnetickým polem. Když mozek stimulujete různě silnými podněty, tak se člověk bude cítit dobře, uvolněně, jako když opouští své tělo. Většina lidí se shoduje na tom, že se cítili volní, měli pocit, že se vznášejí, měli pocit, že jsou v jiné realitě. S těmi, kteří tvrdí, že přežili svou vlastní smrt, je vědec velmi rychle hotov. To, že dokážeme určit, ve které části mozku tyto zážitky vznikají, přece rozhodně nesnižuje jejich význam. Ty zkušenosti jsou důležité, to neznamená, že bychom jimi opovrhovali. Jsou to věci, které jsou zvláštní a měly by být objasněny. Možná si myslíte, že doktoři by měli umět vysvětlit, co se děje s naším tělem. Ale rozhodně neumějí vysvětlit, co se děje s duší. Dále uvidíte, paralyzovaný chlapec měl vnuknutí a zažil něco neuvěřitelného. Bylo to velmi tmavé a pomalé a najednou se objevilo zářící světlo. Rodinné auto spadlo do ledové řeky. Otec zemřel, ale jeho žena je přesvědčena, že rodinu zachránil právě jeho duch. Věděl, že jeho rodina to může přežít, jedině když tam bude s námi a pomůže. Farmář je přesvědčen, že je reinkarnací muže, který zemřel při holokaustu. O tom není pochyb. To jsem nebyl já, byl to jiný muž.
A odborníci s ním souhlasí. Známe spoustu příběhů lidí, kteří jsou reinkarnací zemřelých při různých katastrofách. Známý okultista pomáhá mladému muži, který si potřebuje promluvit se svou mrtvou matkou. Vaše matka je tady, oba dva vás líbá. Emocionální setkání připomnělo těžké okamžiky. Je to jako by stála na silnici a dívala se kolem. Já nevím, co to znamená. To všechno na vás čeká v našem pořadu. V našich nevysvětlitelných záhadách. Nevysvětlitelné záhady, smrt a návrat zpět. Zkušenost ze setkání se smrtí otevírá nový pohled na život. Velmi soudržnou rodinu takřka ochromila tragédie, když se jeden ze synů vydal hledat dokonalý vánoční stromek a stal se mu úraz. Ten kopec byl hrozně strmý a strom byl moc vysoký. V tu chvíli se začalo stmívat, jenže já byl posedlý myšlenkou, že ten stromek musím přinést. Ničeho jsem se vůbec nebál. Will vylezl na strom a chtěl uříznout špičku. A tím se změnil jeho život. Ten strom byl prostě nádherný, najednou mi začaly klouzat ruce a já se snažil zachytit větví, ale vůbec to nešlo. Pamatuju si, jak jsem narazil na zem, ale nebyla to tak silná rána, jako by člověka napadlo. Byl to takový poloměkký dopad na zem a pak už jsem vůbec nic necítil. Will spadl z výšky 50 stop. Lékaři si o něj dělali velké starosti. Když jsme Willa přijali na pohotovost, tak byl naprosto paralyzován, ale mohl sám dýchat. Rentgen ukázal frakturu a dislokaci krčních obratlů 4. a 5. Tady to vidíte. Vzpomínám, že mě prohlížel doktor a měl jehlu nebo něco ostrého a ptal se, cítíš to? Ne? Cítíš? Ne? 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 Vrtulník převezl Willa do nemocnice v Montaně, ale jeho stav se začal rychle zhoršovat a také začal ztrácet vědomí. Když je někdo v takovém stavu, tak je takřka nulová šance, že by se to mohlo zlepšit. Nulová šance. Ležel tam a vypadal, jako by byl v bezvědomí. Zeptala jsem se, co se děje, Willa. A on povídá, jen si zkouším, jaké to je, když se nemůžeš hýbat. Podle mě je tohle nejhorší, co může člověka potkat. Jste zavřený ve vlastním těle a nemůžete se pohnout. Přijde to nečekaně a nedá se s tím vůbec nic dělat. Kdybych mohl, tak bych se zabil, ale já se nemohl ani pohnout. Tak jsem udělal to jediné, co šlo. Požádal jsem o to svou matku. Řekl mi, že jestli ho mám opravdu ráda, tak mu z té hrůzy pomůžu. Chtěl, abych vzala polštář a dala mu ho na obličej. Jen se na mě podívala těma svýma milujícíma očima a neřekla nic. Ona prostě nemohla odpovědět. Will to vzdal, nechtěl cvičit rehabilitační cviky a potom se stala další nehoda. Přendavali mě na skotné lůžko a dělali to moc rychle. Vzpomínám si, že jsem zahlédl podlahu poprvé v mém novém životě a najednou jsem ucítil, jak se z mé hlavy valí krev. Pokoj byl najednou hrozně tmavý a byl velmi špinavý. Začal nám odcházet, sestra nemohla změřit tlak a začalo vynechávat i srdce. Chtěl jsem umřít. Myslel jsem na to každý večer. Mé modlitby byly vyslyšeny. Bylo to hrozně tmavé a pomalé a najednou jsem uviděl světlo. Zářící světlo, které tu tmu pohltilo. Celá má duše se koupala v tom krásném, jasném a laskavém světle. Will najednou jasně ucítil, že mu to světlo dává šanci. Buď umřu a to světlo mě pohltí, nebo budu dýchat a žít dál. Celý zmodral. Přišla další sestra a připojila ho na kyslík. Jen jsem tam ležel a pohlcovalo mě světlo a ta moje šance pomalu mizela. Myslel jsem na setkání s Bohem. Chtěl jsem se na něj podívat a říct mu, jsem připraven, ale nemohl jsem to udělat. Najednou se jeho hrudník začal pohybovat a on začal pomalu dýchat. Vrátil jsem se zpátky a úplně se změnil. Na tvářích jsem pořád cítil ten jas.
Tu záři. Stejně jako u ostatních se po tomto zážitku naprosto změnil Willův přístup k životu. Jsem si jistý, že se tam něco stalo. Z vědeckého hlediska proto ale nemám žádné vysvětlení. Před tou nehodou byl William velmi stydlivý po tomto osudovém zážitku se stydět. Přestal a změnil se. Od té doby je William jako vyměněný. Rozhodl jsem se bojovat za svůj život. Doktoři mi řekli, Ville, ty už nikdy nebudeš chodit. Ale jeho stav se krok po krůčku začal jako zázrakem zlepšovat. Bylo to úžasné, každý týden nám volali a říkali, už chodí, už dokáže vstát. Co způsobilo Willovo úžasné uzdravení? Rodina tvrdí, že za to mohou modlitby, ale lékaři nevědí, jak to mají vysvětlit. Podle všech lékařských vyšetření to bylo naprosto jasné, už nikdy se nebude hýbat. Já bych to klidně nazval zázrakem. Will už chodí po svých a bude studovat. On dostal šanci vrátit se do života, dostal zpátky svůj život a může žít dál. A takovouhle životní šanci zrovna moc lidí nedostává. V nevysvětlitelných záhadách ještě uvidíte ženu uvězněnou v potopeném automobilu. Pomohl jí přežít její mrtvý manžel? Energie, která po něm zbyla, pomohla Paty vykopnout okno u auta. V ledové vodě řeky se její syn ocitl na prahu smrti. Najednou jsem letěl tím tunelem. Přiletěl jsem k takové bráně a uviděl takový kytky, tyhle kytky. Odborníci věří, že muž, který byl zavražděn nacisty, se převtělil do kanadského farmáře. Viděl nebe tak, jak si ho představují Židé. Podrobil se hypnoze a podal o tom neuvěřitelná svědectví. Cítil jsem ostrou bolest v zádech. Spadl jsem do jámy a ta bolest mě celého ochromila. Okultista pomáhá muži, který se obviňuje ze smrti své matky. Chce, abych vám řekl, že nezáleží na tom, co si myslí ostatní. Přesně tak to řekla, vy za to nemůžete. To všechno se dozvíte, když nás budete sledovat. Nevysvětlitelné záhady, smrt a návrat zpět. Spousta lidí cítí přítomnost milované osoby, i když ona, ta milovaná osoba, je už dávno mrtvá. Hora na východě státu Washington. Rodina se vrací z výletu. Byli si zaližovat. Asi tak 5 minut poté, co jsme vyjeli z lyžařského areálu, jsme najeli na led. Dostali jsme smyk, auto se nedalo ovládat. Několikrát jsme se otočili a potom jsme prorazili svodidla. Letěli jsme vzduchem a já měla pocit, že to trvá celou věčnost. Začala jsem se bát. Jejich vůz prorazil svodidla a spadl do ledové vody řeky Skykomish, která teče o 80 stopní. Najednou jsem viděla, jak do vozu natéká voda. Bylo to hrozné a strašně rychlé. Byla jako v pasti, nohy měla zaklíněné pod motorem. Konečně se mi povedlo vyndat nohy. Lehla jsem si na sedadlo, nohy jsem zvedla proti oknu a pokoušela se ho vykopnout. Kopala jsem a kopala, nevím, kolikrát jsem to zkoušela, ale vím, že to bylo mockrát. Okno nešlo rozbít, protože z druhé strany na něj působil tlak vody. Patty věděla, že může kopnout už jen jedno. Dala jsem nohy na okno a najednou jsem věděla, co mám dělat. Prostoupil mě takový neuvěřitelný pocit, nevím, jak to popsat. Najednou mě zalila láska. A to okno se nakonec rozbilo. Vyplavala jsem z auta a pokoušela se nadechnout vzduchu. Držela jsem se za nosiče na lyže a uviděla svého 6letého syna, kterému se povedlo vylézt na boby. Začal ho unášet proud. Popadla jsem ho a nějak se nám oběma podařilo vylézt na střechu auta. Patty byla přesvědčena, že jejímu manželovi Johnovi se podařilo vyplavat. Myslela si, že je možná zraněný. Měla jsem velmi silný pocit, že sedí na kamenech. Věděla jsem, že je v pořádku. A pořád jsem si říkala, Johne, proč jsi mi nepomohl vytáhnout z auta naše děti? Proč jsi mi nepomohl? Patty i děti potřebovali pomoc.
Světla auta ve vodě pořád svítila. Vypadalo to strašidelně a já uviděl Patty s dítětem sedět na střeše. Najednou se odněkud vynořil muž, skočil do vody a plaval k autu. Řekl, zůstal ještě někdo v autě a já křičela, ano, moje dítě. Věděla jsem, že manžel je v pořádku. Johnson se potopil a pokoušel se najít mladšího syna Chrise. Nejprve ho v ledové vodě nikde neviděl, ale pak se objevilo jeho nehybné tělo. Hlavu měl potopenou ve vodě, pusu otevřenou a plnou vody. Hned mi bylo jasné, že nedýchá. Viděla jsem, že můj chlapeček, malý čtyřletý kluk, je mrtvý. Johnson začal Chrise oživovat. Dennis řekl, je v pořádku, už začal dýchat. Pomohl Patty a chlapcům vylézt na břeh. Největší šok už pominul a Patty začala mít silné bolesti. Měla na třikrát zlomenou páteř a rozdrcené oba kotníky. Potom si všimla, že John u řeky nesedí. Najednou mi došlo, že manžel je asi pořád v autě. Byla jsem hrozně zmatená, protože jsem si byla jistá, že seděl na těch kamenech a že všechno sledoval z toho břehu. Záchranáři vytáhli Johna z auta a odvezli do nemocnice, ale nepodařilo se jim ho oživit. Příčina smrti byla naprosto jasná. Utonutí. Policista, který nehodu vyšetřoval, řekl, je to zázrak, že jste to vy tři přežili, už jste měli být mrtví. O měsíc později uviděla Patty fotografie z bouračky. Věří, že ví, co se vlastně tenkrát stalo. Viděla jsem to přímo nad volantem. V čelním skle byla taková kulatá prasklina. A pojišťovací agent řekl, že do čelního skla někdo narazil hlavou. Řekla jsem si, pane Bože, teď už vím, kdy přesně umřel. Jeho duše opustila tělo zrovna, když jsem dala nohy na okno a chtěla jsem ho vykopnout. Patty měla přeraženou páteř, její kotníky byly rozdrcené. Pokoušela se vykopnout okno a vylézt z vozu ven. Jak to mohla v takovém stavu dokázat? Její manžel zemřel a energie, která po něm zbyla, zřejmě pomohla Patty vykopnout okno u auta. O tom není pochyb. Patty si myslí, že duch jejího manžela zůstal s rodinou o trochu déle. Na Johnově pohřbu zažil jeho syn něco velmi podivného. Chris ukázal na květiny a řekl, mami, podívej se na ty kytky, já tam vidím tátu. Později, když Chris hrál na svůj syntetizátor, tak Patty uslyšela překrásnou melodii. Řekla jsem, co je to za písničku, a on odpověděl, tu jsem slyšel v nebi. Auto začalo zaplavovat voda. Najednou letěl tunelem. Ten tunel byl v barvách duhy a na konci byly dvě brány. Prošel jsem tou napravo a tam jsem uviděl ty kytky. Odborníci říkají, že Chris viděl podobné věci jako ostatní děti. Děti mají úplně jiné vnímání, když se ocitnou na prahu smrti. Pamatují si částečně, že to byla úžasná zkušenost, ale nedovedou si to vysvětlit. Dr. Morse je přesvědčen, že to, co viděla Patty i Chris, znamená, že se s nimi John přišel rozloučit. Chris viděl otcovu tvář v květinách, to je čistě duchovní záležitost. Patty si pořád myslí, že je jí John na blízku. Od té doby, co zemřel manžel, jsem několikrát měla velmi silný dojem, že je mi na blízku. A z toho jsem zmatená. A je také přesvědčena, že manžel jí pomohl zachránit rodinu. Přesto... Nevysvětlitelné záhady, smrt a návrat zpět. Hodně lidí se domnívá, že v jejich těle žije převtělená duše. Farmáře v Novém Skotsku souží noční můra s vidinami z holokaustu. O tom není pochyb, to jsem nebyl já. Byl to jiný muž a jeho žena a dvě děti, starší pán a taky pes. Nebylo mi jasné, co to je vlastně za lidi. Známe spoustu příběhů lidí, kteří jsou reinkarnací zemřelých při různých katastrofách. Hodně lidí, a nemusí to být zrovna Židé, věří v reinkarnaci. Whittier ve svých snech vždycky viděl staré hodiny, tak si myslel, že jsou asi důležité. Byly takové tmavé, vysoké, byly také velmi tiché. Nikdy jsem je neslyšel jít, byly hrozně tiché.
A v poslední části toho snu jsem se dozvěděl, že ty hodiny teď jsou v Kanadě a že se dají koupit v novém obchodě se starožitnostmi, který se zrovna otevřel na rohu naší hlavní třídy. Když mi zavolal a řekl mi to, tak úplně mě zamrazil. Je to člověk, kterému se zdá, že žil v minulém životě v Evropě a ve snu dostane instrukce, kde se dají koupit hodiny, o kterých se mu zdá také. Jir se rozhodl, že zjistí, kdo jsou ti lidé, o kterých se mu zdá, a dohodl se s odborníkem, který se specializuje na regresivní hypnózu. Promluvil jsem si s ním a na rovinu jsem mu řekl, že bych ho rád dostal do doby, kdy se ten zážitek stal. Domluvili si schůzku a McAdoo Jira zhypnotizoval. Vaše mysl je uvolněná a vy začínáte cítit velký klid a mír. Co se to děje? Kde to jste? Já se bojím. Mám strach. Vitier tvrdí, že v minulém životě byl židovský telegrafista a jmenoval se Stefan Horowitz. Jeho rodina se ukrývala ve sklepě. Jak dlouho tam jste? Už je to víc než 2 týdny. Dostal se do doby, kdy jeho rodinu zatkli Němci. Naložili je na nákladák a potom do vlaku a odvezli je do koncentráku. Potom se přesunul do posledního dne života. Pokud si dobře vzpomínám, tak nás odvedli hned vedle tábora. Tam nás rozestavili podél hlubokého příkopu. Nechápal jsem, na co tam ten příkop je, dokud jsem se tam nepodíval. Když jsem se podíval dolů, uviděl jsem zbytky těl, asi vám došlo, co se tam dělo. A potom mě střelili do zad. Pak, když mě střelili, spadl jsem dolů. Byl to hrozný pocit. Byl to, víte, že jste někdo a najednou vás střelí do zad a vy přestáváte existovat. Vy zkrátka umíráte. Během terapie Vitě cítil, jako kdyby ho opravdu postřelili. A potom mi došlo, že neumírám, protože mě střelili. Umřel jsem, protože mě udusila váha těl, která na mne padla. Pokuste se z toho těla dostat a řekněte mi, co cítíte, když se z něj dostáváte. Je tu tolik lidí, kteří na mě leží. Vidíte to světlo? Je tak zářivé. Probleskují sem paprsky modrého světla. A potom řekl, už nikdy nebudu mít hlad. A to je pro mě velmi autentický detail. To znamená, že když se dostal až k nebeské bráně, tak mu došlo, že už nikdy nebude hladovět a že mu už nikdy nebude zima. Kdyby si to celé vymyslel, tak by tohle asi nebyla zrovna ta první věc, která by vás napadla, když byste přišel k nebeské bráně. Vitier řekl, že viděl modré světlo a toho překvapilo. Kdyby si to vymyslel a vyčetl z knih, tak by asi řekl, že to bylo bílé světlo. Mohlo by to být i žluté světlo, jenže v židovské mystice je to vždycky modré a on ho viděl, přestože je křesťan. Neviděl tam anděli s harfami, neviděl tam Ježíše, viděl to, co si myslím, že by tam viděl Stefan Horowitz. Tohle je židovská představa nebe. Rabín Gershom má na tohle převtělení svou vlastní teorii. Tady jde o to, že při holokaustu bylo vyvražděno tolik židů, najednou zahynuli celé rodiny. Ti lidé se nemohli vrátit do svých domovů a ke svým rodinám, takže se převtělili do nejbližšího těla, které měli po ruce. To je 100% jisté. Před terapií Vitiera trápila spousta otázek bez odpovědí. Teď se konečně cítím, že jsem v klidu. A co ty hodiny, které Vitier tak jasně vídal ve svých snech? Jsem přesvědčen, že to byla vůle Boží. On mu ty hodiny prostě vrátil. Ty hodiny jsou na prodej ve starožitnostech a stojí tolik, že si je Bruce nemůže dovolit koupit. Vyprávěl jsem jeho příběh na svých setkáních a lidé začali spontánně vybírat peníze, abych mu je dal a on si ty hodiny mohl koupit. A teď už jsou u Bruce doma. Určitě to posílilo mou víru v to, že duchovní svět existuje. Bez jejich pomoci a rad a bez víry v to, že existuje něco mezi nebem a zemí, by se sem ty hodiny nikdy nedostaly. Rabín Gershom věří, že je dostatečný důkaz toho, že Bruce Vitier i mnoho dalších lidí je skutečnou reinkarnací zemřelých lidí. Židovská kultura přežila. Nacistům se nepodařilo ji zlikvidovat a ti, kdo stále cítí takovou neurčitou bolest z minulého života, by se s tím měli svěřit ostatním a seznámit nás s příběhy, které se kdysi staly.
V nevysvětlitelných záhadách dále uvidíte. Okultista James Van Praagh pomůže muži, aby si mohl promluvit s mrtvou matkou. Snaží se vám omluvit, že s vámi vždycky nebyla, když jste ji potřeboval, dokud žila. Ona je s vámi, je s vašimi dětmi. Van Praagh se snaží objasnit matčinu smrt, která velmi zasáhla jejího syna. Nezáleží na tom, co si myslí ostatní, vy za to nemůžete. A vy se to dozvíte, když nás budete sledovat. Tady jsou nevysvětlitelné záhady. Nevysvětlitelné záhady, smrt a návrat zpět. Někteří lidé věří, že okultisté dokážou komunikovat s dušemi zemřelých. Kevin Voss jel se svou matkou po opuštěné dálnici. Najednou se objevilo letadlo a pokoušelo se o nouzové přistání na silnici. Matce utělo křídlo letadla hlavu. Kdyby mě nesrazila dolů, tak bych byl první na řadě já, ona mi zachránila život. Od té doby se jeho život dramaticky změnil, začal brát drogy a opíjel se. Nemohl jsem to vydržet. Kevin je přesvědčen, že kdyby si mohl se svou matkou ještě jednou promluvit, tak by bylo všechno v pořádku. Jeho manželka Dina kontaktovala Jamesa Van Praagha, jasnovidce, který pomáhá lidem navázat kontakt s dušemi jejich drahých zesnulých. Věřím, že všechno se děje intuitivně, tu schopnost má každý. Někteří lidé se narodí a jsou možná o trochu vnímavější než ostatní a pokud s tím umí pracovat, tak se toho dá využít a pomáhat druhým, tak jako to dělám já. Kevin a Dina šli na schůzku s určitými pochybami. Doufal jsem, že je to šance, jak se s ní rozloučit a říci jí, že jsem ji moc miloval. Chtěla jsem začít od začátku, znovu. Chtěla jsem pomoct Kevinovi. Zasloužil si to. Sezení začalo. Van Praagh vycítil, že je s nimi i zemřela Kevinova matka. Fajn, takže první dojem vidím ženu, která stojí vpravo od vás a cítím, co je to mateřská osoba. Cítím její energii a vaše matka je tady a oba dva vás líbá. Říká mi, že si to celé takhle naplánovala a chce, abych vám to řekl, rozumíte? Ona to naplánovala a ona miluje vaše děti, vnoučata. Nevím, co má na mysli, ale pořád mluví o dětech. Máte děti? Ano? Opravdu, máte děti? A teď mi říká, že se vám to asi bude zdát trochu bláznivé, ale právě mi říká, že zřejmě máte ještě jedno. Mluvili jste o tom, že byste měli ještě dítě? A jak se to dítě jmenuje? Pojmenovali jste ho po ní? Ano, ano, přesně tak. Pojmenovali jste ho po ní, přesně to mi řekla, ona mi to řekla, ona se o tom zmínila. Pojmenovali jste ho po ní, chce vám za to poděkovat, rozumíte? Ona dává na děti pozor, ona je chrání, ona je bude chránit, takže pojďme dál. Van Praagh manželský pár velmi překvapil, když jim řekl osobní věci ze života rodiny. Ano, a teď to asi schytám. Vaše matka mi ukázala náhrdelník. Nejsem si jistý, jestli je na něm srdce, ale něco na tom náhrdelníku je. Kdo má takový náhrdelník? Jeho sestřenice. Vaše sestřenice? Předpokládali jsme, že ho zdědí Kevin. Předpokládali jste, že ho zdědí Kevin. Děkuji vám. Je to náhrdelník vaší matky a ona chce, abyste ho dali její vnučce. Vnučce přesně tak to řekla, jasné? A pak... Fajn, ukazuje mi pole. Nechápu, proč mi ukazuje pole. Vidím nějaký statek, ano, to vidím. Ona stojí na silnici a rozhlíží se kolem dokola. A já nevím, co to má znamenat. Máte snad nějakou představu, co tím chce naznačit? Tam se stala ta nehoda. Takže tam se stala ta nehoda. Dobře, vypadá to jako venkov. Je to venkov? Mně to totiž připadá jako venkov. Dobře? Ano, vy byste na tu cestu asi nemohli jet. Rozumíte? Bylo by to pro vás hrozně těžké. To by bylo. A potom Van Praagh řekl Kevinovi to, co slyšet potřeboval. Chce, abych vám řekl, že nezáleží na tom, co si myslí ostatní. Nevšímejte si jich. Oni vás obvinují a vy to víte. Oni ho obvinují. Z její smrti. Oni vás obvinují, ale to nebyla vaše vina. Rozumíte tomu? Vy jste za to nemohl. Prosím vás, myslete na to. Přesně tak to říká. To není vaše vina. Oba vás miluje a vám chce poděkovat za to, že stojíte při jejím chlapci. Dínovi mu pomáháte, to je veliká věc. Vy mu hrozně pomáháte. Van Praagh přidal Kevinovi mačin vzkaz a tomu pomohlo žít dál.
Ona si dokonce myslí, že už byste měli vyrazit. Víte, měli byste s tím začít. A miluje vás, moc vás miluje. A říká to s opravdovou velkou láskou a také říká, že byste měl dospět. Rozumíte, je nejvyšší čas, abyste dospěl a postavil se životu. Musíte se postavit životu a také říká, že vy to dokážete. Říká, že to dokážete. Přeje vám štěstí. Vaše matka je na vás moc hrdá. Vaše matka je na vás moc hrdá a pyšná a má vás moc ráda. Vaše matka je na vás hrdá. Říká, že je na vás hrdá a je taky moc šťastná. Ona vás hřeje. Rozumíte? Ona vás hřeje. Nevím, jestli tomu rozumíte, ale ona říká, že vás hřeje. Je to něco, jako by vám řekla... Ano, rozumím. Rozumíte to. Ona je velmi hodná. Ano, je. Také chce, abych vám řekl tohle. Chce, abych vám řekl, že je pořád s vámi. Snaží se to odčinit, že s vámi nebyla pořád, dokud ještě žila. Je s vámi, je s vašimi dětmi. Chcete se jí ještě něco zeptat? Jen chci říct, že jí moc miluji. Že jí děkuju. Jsem jí moc vděčný. Dobře, moc vám děkuje. Ona vám chce taky poděkovat. Miluje vás, oba dva vás moc miluje, rozumíte? Tak je to. Jste v pořádku? Ano. Ano, to je v pořádku. To je dobrý, to je dobrý. Výborně. Dík. Já jsem jako rádio, znáte to, někdy rádio hraje jedna báseň a někdy ho sotva slyšíte. Já to nepovažuji za samozřejmé. Na Kevina udělali Van Pragovi schopnosti ohromný dojem. Řekl nám věci, o kterých nikdo neví a není žádný způsob, jak by si to mohl zjistit. Já o tom vůbec nepochybuji, jsem skálopevně přesvědčen, že skutečně mluvil s mou matkou. Úplně jsem cítil, jak to z něj všechno spadlo. To se stane, když si člověk začne alespoň trochu důvěřovat. A tomu pomůže, když cítíte, že vás někdo miluje. On byl zablokovaný a tohle naprosto změnilo jeho pohled na život. A teď shrnutí. Miliony lidí tvrdí, že měli zkušenost se životem po životě. To světlo bylo mou součástí a já byl součástí toho světla. Bylo to prostě překrásné. Před očima se mi promítl celý můj život, všechno, co jsem udělal. Mohla jsem se zeptat na milion věcí a na všechny otázky jsem dostala odpověď. Zraněný voják byl přesvědčen, že zemře na bitevním poli ve Vietnamu. A najednou jsem věděl, že je po válce a já šel do jasného, bílého světla. Umělec, který přežil autonehodu, se už vůbec nebojí smrti. Jestliže takhle vypadá konec, tak klidně zase umřu. Bylo to opravdu příjemné. Když se nebojíte smrti, tak se nebojíte ani života. Paralyzovaný chlapec získal znovu chuť žít, až když přestal dýchat. Šel jsem zpátky a na tvářích jsem cítil hřejivou zář. Pomohl duch právě zemřelého muže zachránit manželku z potopeného automobilu? Měla jsem silný pocit, že ho vidím sedět na kameni. A její topící se syn získal svou vlastní zkušenost. Letěl jsem tunelem a potom jsem uviděl ty kytky. Ty kytky. Muži se zdá, že je reinkarnací oběti, kterou zabili nacisté při holokaustu. Vzpomínám si, že nás odvedli vedle tábora a stáli jsme u hlubokého příkopu. Učenec potvrzuje, že tento příběh je důležitým svědectvím pro jeho náboženství. Spousta lidí, a nemusí to být chasičtí židé, věří v reinkarnaci. Známý okultista pomáhá mladému muži kontaktovat jeho zemřelou matku. Takže první dojem, vidím ženu, která stojí vpravo od vás a cítím, že je to mateřská osoba. Odhaluje věci, které se staly až po její smrti. A teď mi říká, asi se vám to bude zdát trošku bláznivé, ale právě mi říká, že zřejmě máte ještě jedno dítě. A pomáhá mu vyrovnat se s minulostí. Oni ho obvinují z její smrti. Oni vás obvinují, ale to nebyla vaše vina, rozumíte tomu? Vy jste za to nemohl. Nemohl. Hodně lékařů a vědců se shoduje na tom, že blízkost smrti je velmi hlubokým zážitkem. Nemyslím, že by se to dalo nějak vědecky vysvětlit.
Jedná se o duchovní záležitosti? Odborníci nesouhlasí. Na takovémto zážitku není nic magického. Dají se tu vysledovat různé kulturní vlivy, kulturní snahy. Na internetu můžete najít příběhy lidí, kteří se ocitli blízko smrti. Hodně informací najdete i na stránkách Jamese Van Praga. Takových lidí je celá řada, hodně z nich to pomohlo. O to tady jde. Jde o to pomoci druhému, pomáháme jeden druhému, týká se to nás všech. Setkání s životem po životě. Hodně lidem to změnilo život. Je to pohled na to, co budeme potom, nebo jen pouhý biochemický proces. Ať je to jak chce, není pochyb o tom, že je to velmi silný zážitek, ale jednoznačné odpovědi na tuto otázku se nedočkáte. Je to nevysvětlitelná záhada. Smrt je poslední velká záhada. Není to žádná volná jízda, ale výlet, na který pojedeme my všichni. Vyrobila Zone Reality 2009.